Sebeovládání. Znamená schopnost ovládat své pocity a nálady. Odolní lidé se mohou dle potřeby uklidnit a nebo aktivovat. To jim umožňuje uvést svůj duševní stav do rovnováhy, například zachovat klid pod velkým tlakem. Je důležité vnímat, v jakém stavu se nacházíš a co potřebuješ. Jsi naštvaný, zklamaný, vystresovaný, vyčerpaný, zraněný nebo je ti dobře? Ujisti se, že jsi si dostatečně odpočinul, aby ses mohl sám sebe zeptat, jak se ti daří. Buď pozorný a hledej způsoby, jak vyjádřit svou náladu. Každý z nás má různé způsoby, jak najít rovnováhu. Pro někoho je to sport, pro jiného jídlo, meditace, hazardní hry, povídání, malování nebo poslech hudby. Každý má svůj vlastní způsob, jak najít vnitřní klid. Udělej si čas, který potřebuješ na zpracování svých negativních pocitů a vyrovnej se sám se sebou. Čím více o sebe pečuješ, aby ti bylo dobře, tím si odolnější.